Jo, super, že jo. Tam letí. Dělá kolo. Letůník bude přistávat. Jo, jsi to rozuměl? Ano. Já z toho vyšela. Říká, Tak jdeme se tam podívat. pá. Slyšíš to? Co to mluví? Jo, slyším, no. Tam mluví. Podívej, ona čichnem zase. Jo. Držte si čepice, držte si všichni, hlavně jste uletí. A hlavně se všichni prosím přesuňte, co možná nejdříve tady na druhou stranu. Protože tady udělat nějaké praktické ukázky. Jo, a podívej, teďka zase letí na nás. Prosím, zadní lidi, jestli mě slyšíte tamhle vzadu, je potřeba, abyste se přesunuli. Všichni skutečně tady doleva. Nikdo nezůstane v prostoru, kam bude vrtulník přistávat, tedy tady, jak stojím já, když se vidíte po mé pravici. Drž se mě, Zdeňulko, tě nedržím. Držíš se mě? Skutečně všichni lidé se přesunou na druhou stranu. Vrtulník letí sem, ještě Mezitím zase. si můžete vychutnávat přelet vrtulníků a uvidíte nějaké praktické ukázky. Drž se mě, jde to. Tě držím taky, neboj. Ty jo. Co je? Co je? No. Počkej, já musím najít tady. Letecká základna náměšť nad Oslavou. Ty jo, vrtulník tam je. Veliký bojový vrtulník MU-24. Můžete vidět přímo nad námi. Já nevidím. Co nevidíš? Letůník. Dáme nahoře, koukej, musí koukat nahoru. Leteckým útvarem s částečně nasaditelnými silami. Když se poslanci Sobec, Vidíš ho? No, a potom nepřistane. Cože? On přistane, on dělá nejdřív takový jako kolo, víš? Takovou srandu dělá. A teďka už možná bude přistávat, víš? Počkej, kam letí. Ten se udělá kolo, vidíš, se otočí. ve spolupráci se složkami integrovaného záchranného systému No. v rámci pomoci našemu civilnímu obyvatelstvu při živelném neštěstí. Počkej, co je? Tam je! Takový zraky z Dendo. Jseš... 2010 byla na 20. Bude, jo, tak Jste mě, Zdeňoko. Netáky. A už baštaň. Kdo? No však on ještě dělá test hezky, přece dělá kolo, tady ukazuje, jak umí lítat, víš? A potom No, protože to má velký motor, víš? České republiky. Vrtulníky hotovostí poslali v rámci integrovaného záchranného systému. Synko, nech. Já ho nedržím a ty ho táž dolů. No tak mi řekni, že ho taháš, že já jsem ho vůbec nedržel. Ty jo, letí na nás. Letí na nás. Ty jo. Ty jo. a potom nepřistane dolů. Přistane za chvilku, víš? No. Už možná bude přistávat teďka, víš? Což je určitě skvělý To je zážitek, a to super. se nevidí jen tak každý den. Hele, už bude přistávat. Asi. No, co chceš?
No tak musíme jít tam blíž podívat. Počkej, možná ještě poletí. Tak, ještě jedno poletí, ještě jedno kolo udělá, ne, už bude přistávat. Tak, jdeme tam podívat dopředu. Vidíš ho? Mladí, už se podívejte, co všechno tento bojový vrtulník A Mi-24 jo, on může se točit tam. více ze vzduchu okrouží a spoustu dalších šikovných věcí. Jo, tak se točí, Opravdu že? držte si svoje čepice, zejména když bude přistávat na všech frontách a takzvaný vrtulník. Ukazuje celou míru. Bude opravdu velký a může si dostat až na Takhle dělá kolo, když se bezpečně. Kdybyste chtěli vidět nějaká technická data, tak tento vrtulník je dvoumotorový aktivní vrtulník, pětilistý, nosný a třilistý vyrovnávací rotor. Průměr toho rotoru je 17,3 metrů. Průměr vyrovnávacího rotoru je 3,98 metrů. Délka z To je, jak teďka se nakloní dolů, hele. Ty jo. Výška 6,5 metru. Maximální vzletová hmotnost 12 000 kg, tedy 12 tun. Hmotnost prázdného vrtulníku 8400 kg. No, podívej. Přestává. No a teď nebudu povídat dál, protože byste dostali pozornost. Pojďte se podívat. Tak, to už chystá, že? Ještě chvíli vydržíme, až zaprvé skutečně budou se vrtovat a všichni podívat. Současné blízkosti tohoto vrtulníku roku 24 a hlavně to hodně na všechny výzbroj. Ne, počkej, ještě to